Máte rádi bubeníky? No kdo ne, že jo, všichni. Tak já vám dneska představím dva. Jsou to nadějní studenti pod vedením učitele Radoslava Šulce. Ten je učí na základní umělecké škole v Nové Roli. A první vystoupí Andrea Kounovská a potom Tomáš Šilhánek. A já věřím, že je podpoříte a oni vám předvedou, co se všechno v základní umělecké škole naučili. Takže bubeníci pro vás. Never, never late.